Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Miret a tohle je prostě vlog, protože jsem se jak nějak říkal, že bych možná mohl tu a tam nějaký vlog natočit, že by na tom třeba nebylo nic špatného, tak jsem nakoupil nějaký gear, abych je mohl točit venku, protože venku je to mnohem zajímavější než vevnitř, aspoň doufám. Samozřejmě, jestli se vám zdá, že ne, že jako bych měl všechno točit u sebe v pokoji a už nikdy nevylíst ven, tak se nebojte mi to napsat třeba do komentářů, že jo. Takže teď jsem na Jiřího spodě brat, ze mnou je nějaký posraný kostel, nebo co, myslel jsem, že vypadá celkem dobře, že by to mohlo být jakový zajímavý. Kurva, co je to v tom keři? Jedno. Prostředí na to, abych natočil právě tak nějak jako taký úvodní vlog prostě, nebo jak to kurva říct. Samozřejmě příště už bych rád měl připravený nějaký trochu lepší téma na to, o čem mluvit. Momentálně jakoby nemám nic, kromě toho, že mi chybí zub. To je ale nádhera, takový chybějící zub, jo? A taky jsem vám chtěl nějak ukázat, hádám, ne. Říct, co mám vlastně za gear. Takže jsem si pořídil jednak akční kamerku, která se jmenuje SJCAM SJ5000X Elite, nebo co to kurva je. Má to Wi-Fi, umí to točit ve 4K, umí to točit 720p na 120 fps, tuším. Takový ten timelapse záběr, jako třeba jak zapadá, vychází slunce, to umí točit a všechny podobné píčoviny, což je, hádám, celkem cool. Natočil jsem unboxing, když jsem si tuhle věcičku pořídil, ale bohužel je fakt špatný, takže jsem ani nějak zkusil jsem ho sestříhat v podstatě a přijde mi, že škody, co jsem napáchal při tom rozbalování, už nejdou v postprodukci napravit, ale ještě to zkusím, to video bych fakt nějak tak jako chtěl udělat a hádám i nějakou recenzi na tu kamerku tak nějak, protože je cenově fakt dobře dostupná a myslím si, že spoustě z vás by si to mohlo tak nějak jako hodit ta recenze, protože vím, že jste mi psali už, když jsem udělal video o zrcadlovkách nebo video pro ty typy pro začínající YouTubery, jak jste tam všichni psali, co třeba točit na GoPro a takhle. No a tohle v podstatě výrazně cenově dostupnější varianta GoPro. Zatím můžu říct, že ta kvalita obrazuje, když je extrémně dobrý světlo, dost v pohodě na ty prachy. Kvalita zvuku je samozřejmě absolutní trash, ale s tím se tak nějak už počítá, když si člověk kupuje akční kamerku, že jo, prostě s tím se točí obvykle bez zvuku. A jenom retardě, jako já si to vezmu ven a točím s tím vlogy. Mimochodem, když jdete ven točit vlogy, je to nečekaně složitý začít mluvit, když vlastně jsou kolem nějaký lidi, co prostě si jdou za svým biznesem, čumí na vás, jako co tam ten člověk dělá. Další věc, co jsem si musel pořídit, je selfie stick a kurva nenávidím selfie sticky, takže teď konečně taky jeden vlastním, abych ho mohl nenávidět a mít zároveň doma, takže to je fakt cool shit samozřejmě. No a pak jsem si musel pořídit, protože jsem si právě říkal, že budu točit venku, to doufám, že se teď nezabírám jako třeba prostě tak nad mojí hlavou, no to je jedno. Pak jsem si k tomu pořídil takovou tu chcíplou kočku na své nahrávadlo, počkat. Vidíte to? Prostě takový ten, ježišmarja. No prostě taková ta píčovina, která má jakoby odstínit prostě vítr, kdy jsem zkusil točit jednou bez toho venku a upřímně vůbec, ale vůbec to nefunguje. No abych se dostal k tomu, o čem jsem chtěl ještě teda mluvit, je, jo, nemám zub, jak se to stalo, no, měl jsem tam cosi, říká se tomu báček, jo, měl jsem na koření báček, tenhle ten zub, jo, byl prostě vždycky problémový, já nemám jediný kas, akorát tenhle zub měl v sobě prostě plombu, no a potom se mu zanesly nějak kanálky nebo co, takže to museli čistit. A prej při tom čištění se z toho normálně vytahuje nerv, ale ta doktorka, co mi čistila kanálky, ten nerv nevytáhla, což můj zubař tak nějak nevěděl, čili když ho trhal, tak tam ten nerv pořád byl a nebylo to úplně příjemný. Taky nějak moc nefungovalo to umrtvení, takže to bylo ještě něco nepříjemnější. Ale dohromady hádám v pohodě, teď už tam není a bohužel měsíc tam musím mít díru, protože nějak trvá, než se to zahojí či co, takže prostě než budu mít novej krásný umělej zub za asi 10 000, tak to prostě chvilku potrvá. Takže do té doby se musíte žít s tím, že budu mít prostě v hubě díru, doufám, že to nikoho z vás nebude nějak extrémně iritovat. Co jsem chtěl? Fajn, takže to by bylo, hádám, všechno k tomu prvnímu pokusu o nějaký bankovní vlog. No, doufám, příště už budu mít tak nějak trochu větší, jak tedy větší koule, hádám, na to mluvit venku tak nějak víc v pohodě. Mám pocit, že to bylo takový neúplně ono, že kdybych to točil prostě doma, tak mám poněkud uvolněnější projev, ale co se dá nadělat, je to poprvé, že jo. Taky pořádně netuším, jak mě přesně zabírá ta kamera momentálně, protože mám vybitou baterku v mobilu a nemůžu si do toho streamovat ten obraz, abych si tak nějak hlídal. Kurvený Pokémon Go. OK, takže to bylo, hádám, všechno, tadyhle k tomu videu, příště už s nějakým tématem, myslím, že bych chtěl natočit vlog tak nějak od těch hate kanálech, co nám poslední dobou rostou tadyhle na YouTube.
Ale jinak, jestli máte nějaký třeba lepší nápad nebo cokoliv podobného, tak neváhejte napsat ho do komentářů, že jo? A když budete v tom, tak byste mohli dát třeba like nebo dislike. A samozřejmě odběr, protože za každý odběr si osobně seberu a poletím do Afriky nakrmit jednoho hladového černouška, to se vyplatí, že jo? OK, díky za sledování a někdy příště.